jsem chtěla vyhrát zpátky, tak jsem mu dala zase peníze, že? Já jsem dej tam to video. Tupka. Tahle sympatická tiktokerka Hanka se právě jde nechat podvést a naštěstí pro nás se u toho i natočila. Čau, my jsme kluci z Prahy a pokud jste pravidelní diváci našeho kanálu, tak už víte, co se právě odehrává přímo před Hankou. Ano, jsou to skořápkáři. Muži, kteří mají 3 skořápky, nebo 3 karty, nebo 3 podtácky, 3 cokoli, a vy se snažíte najít jednu věc, jednu kuličku, jednu správnou kartu. Pointa týhlenství hry je, že vy nikdy vyhrát nemůžete. Hanka to právě teď zjistí. 50 bych jenom chtěl říct, že se mi moc líbí ta podpora těch kamarádů, kteří se prostě smějou a jenom hledají lepší úhel, jak Hanku natočit. Bohužel Hanka naše video neviděla a tuhle tu hru nezná, proto se rozhodne, že peníze vyhraje zpátky, když ta hra je jednoduchá, stačí uhádnout, kde je míček. Proto znovu vsadí a hádejte, jak to dopadne. Pičo, já nevím. Omluvte ostřejší výrazy, Hanka je z Ostravy. Ne, nedělá si z tebe prdel jen on, ale všichni, kdo tam kolem něj, kolem vás stojí. Když se na to video pořádně podíváte, tak Hanku nepodvedl jenom ten muž, který tam s těma skořápkama nebo s těma kelímkama říká najděte kuličku, ale i ty všichni ostatní. Ta žena, která hraje hned po ní a vyhraje, ta je komplic. Ten muž v té nádherný růžový Louis Vuitton kšiltovce, který je hrozně překvapený z toho, že Hanka prohrála, ten je taky komplic. Hej, to je prdele děcka, já jsem úplně tupá. Hej, tady frajer hrál nějakou hru na zemi, nějakou kuličku, kde to je schované. Já jsem prohrál, prosím pěkně, 4 litry. Ale já jsem věděla, kde jsou ty kuličky. Nevěděla. Věděla jsem to a jen to, on to kokot prohodil prostě. A já co jsem říkal, ať to on nedává, vole. Ne, Hanka to chce vyhrát zpátky, ale... Já jsem to chtěla vyhrát zpátky, tak jsem mu dala zase peníze, že? Já jsem... Dej tam to video. Tupka. Hanko, nebyl bych na sebe tak ostrej. A tohle to fakt myslím upřímně. Za prvý jsme hrozně rádi, že jsi celou tu situaci natočila, protože my díky tomu můžeme poučit další lidi. Ale za druhý, ty jsi prostě ten podvod neznala. Jasně, chtěla si rychle zbohatnout, ta hra vypadala jednoduše, ona vypadá jednoduše, proto je tak vymyšlená, ale je to celý podvod. Nikdy vyhrát nemůžeš. Naše předchozí video o tomhle tématu se těší vysoké popularitě, ale taky se tam těší popularitě jeden konkrétní komentář. A ten je, kluci nám ale vůbec nevysvětlili, jak ten trik vlastně funguje. Tak my to teď trošku napravíme. Tak teď dobře, poslouchejte, ukážu vám to jenom jednou, jak funguje trik s kalíškama a s kuličkou. V tomhle případě použijeme žvejkačku, kterou schováme do jednoho krásně kalíšku. A výsledujte, kde je, kde je, kde je, kde je, kde je, kde je. Je tady, že je tady? Je tam Honzo? Je tady? Určitě? A já ji přesunu sem, podívej se, já jsem ji přesunul sem, jo? A teď ji přesunu takhle sem. Tak jo, tady je? Je tady? Je tady? Jo? Ne, tebe, celou dobu je tady. Těch triků, jak tohle udělat, je nespočet. Já jich znám X, na internetu jich najdete dalších stovky. Ale ta pointa, kterou jsme se vám snažili vysvětlit, je, že nikdy nevyhrajete. A čím víc budete chtít vědět, jak to vlastně dělá, tím spíš na takovouhle věc skočíte a nějaký peníze prohrajete. Slyším všechny klávesnice, jak píšete, ale my bychom chtěli vidět, jak to někdo skutečně dělá, jak to dělá. Tak já vám to ukážu hned po sponzorském obsahu našeho partnera, kterým je Surfshark VPN, protože následující videa, které vám budu ukazovat, jsou z celého světa. A představte si, kdybych se na nějaký video nemohl podívat jenom protože je někde jinde. A to se přesně nedávno nestalo mně, ale našemu kamarádovi z Ostravy, McLemoreovi, jsme byli na jeho koncertě a Fred dával na Instagram. Hej, pomůžete mi někde, jo? Já se tady nemůžu dívat na tenhle ten obsah. Očividně jsem v Ostravě a z Ostravy je zakázán se na tenhle ten obsah dívat. Tak ano, pane McLemore, je, takových stránek je plno a kdybyste to chtěl obejít, tak stačí použít Surfshark VPN. Když použijete kód kluci z Prahy, tak budete mít 3 měsíce úplně zadara. By the way, great concert, man, loved it.
My Surfshark používáme, proto nás žádná geoblokace, ať už stránky nebo videa, nikdy nezastaví. Proto vám můžeme ukazovat videa z celého světa. A pokud chcete taky, tak můžete použít odkaz pod naším videem, anebo jak už jsem řekl, kód Kluci z Prahy. A my se pojďme podívat na ty videa z celého světa. Skoro náhod, tohle další video bylo taky natočený v Londýně na Westminster Bridge u Westminsteru. Vidíme sympatického muže v zelených botech a teď půjdeme hezky frame po frameu, obrázek po obrázku. Máme klasika, tři kalíšky, děláme show. Ukážeme, kde je míček a následně pomalinku posouváme a ten míček si takzvaně palmneme. To znamená, ten míček se spod toho kalíšku dostane do jeho pravý ruky, což teď takhle krásně vidíte. On si ho chytí dvěma prstama a bere ho pryč, jo? Ale všichni teď vědějí, že to je v tom levým kalíšku z jeho pohledu. Proto přichází divačka a vsází na ten prostřední. Proč by to sakra udělala? To je jasné, že v tom krajním. Udělalo to proto, že je s ním. To znamená, vy kdybyste tam stáli na tom místě, tak si řeknete, on je úplně blbá, to je jasný, teď to je v tom krajním. Přijdete tam, vsadíte peníze na ten krajní, on ho odhalí, zjistí, že tam nic není a co udělá s tím míčkem, co celou dobu drží v té dlani, zvedne ten poslední, který tam zbyl a rychle to tam pod něj dá. Mimochodem, tady je pořád vidět, že ten chlápek má ten míček v té ruce, protože když si bere ty peníze od své kamarádky, tak si všimněte, že si ty peníze od ní nebere takhle, ale podávají tu ruku takhle, protože tady má pořád ten míček. Tak tohle je jeden ze způsobů, jak se to dá udělat. Pokud chcete jich vidět víc a pokud chcete vidět ty nejlepší světový kouzelníky, jak to dělají, Penn & Teller tady na YouTube, moje nejoblíbenější kouzelníci a nejoblíbenější show. Byl jsem na ní v Americe, jsou skvělý. Tohle video bohužel končí ve chvíli, kdy si tenhle ten podvodník, klidně bych řekl zloděj, všimne, že ho někdo natáčí, náš divák, který nám tohle video poslal, díky moc, a ukáže na kameru a pohrozí mu, hej, netoč mě. A takových situací jste nám vy poslali neuvěřitelné množství. To znamená, nejen různě točíte ty skořápkáře, ale oni na vás reagujou. Hey, alo, Harry Potter. Hello, excuse me. Yeah? No camera. Why can I record? Excuse me, oh. Why is it for no photo? Excuse me, no photo. Why film me? Why not? Please, to. Proč nechtějí být točený? No tak je to úplně jasný, protože podvádějí a nechtějí, aby jejich obličeje visely někde na internetu. A nicméně od toho jsme tady, aby jsme jejich obličeje ukazovali a oni následně byli naštvaný. Sorry boys, you're gonna be famous. Reakce vás, našich diváků, je bohužel, a já to chápu, často taková, že skutečně ten telefon vypnete, ale jsou mezi váma i takový terminátoři, který na pokyn vypni to, nenatáčej mě, nereagujou a točej dál. A budu rád, když se k nám někdy připojíte do týmu a rád bych vám teď takovýhle video ukázal. Je natočený v Polsku. Jedu si. Ale čemu? Jedu, bo čemu? Bo čemu? Bo čemu? Jedu v kubazdík. Já můžu natáčet. Tá. Můžu natáčet. Já můžu natáčet. Mimochodem víc z vás poslalo videa z kořápkářů ze Zakopaného, takže se tam někdy zajedeme. Díky za to. Tohle je to poslední, který ještě ke všemu je natočen na šířku. Díky. Je fakt super, jsi odvážný, vážíme si toho, co jste natočil. A mimochodem to bylo poté, hlavní důvod, proč to náš divák začal natáčet, poté, co tyhle ty zloději okradli nějaký pár tam o 200 zlotých. Tady je zloděj, Zakopané. Nebude mě. A už jdou pryč. Zloději. Jeden, druhý, třetí. Další video je z Paříže, odkud chodí hodně videí z kořápkářů. A tady jsem ho vybral hlavně z toho důvodu, abyste viděli, kolik těch kompliců vlastně může být. Že to není, že ten jeden hraje s těma skořápkama a třeba tři jsou komplicové, jakože dva sledou a jeden hraje. Nemůže jich být třeba 10. A celá tato show, kterou vidíte na tom videu, se odehrává jenom kvůli těm dvěma drobným holkám. A všichni ty ostatní lidi, kteří dělají ten krok dopředu a dělají ten dav, jsou tam jenom z toho důvodu, aby zakryli, aby udělali clonu, aby ten podvodník měl klid a aby vlastně tam vznikl takový trošku chaos pro ty dvě holky, který chtějí vyhrát, ale aby on měl klid si tam udělat to, co potřebuje udělat. Yes, 200 up.
Jestli je mi na tomhle něco trochu líto, a sám jsem to jednou zažil v Londýně, že nikdo ty lidi nevaruje, že jim neřekne, že je to podvod. Těch lidí, co tam stojí kolem, je plno samozřejmě kompliců, ale taky tam je plno lidí, kteří tu hru musí znát a my úplně proto to třeba někdo natáčí. Takže by bylo fér, kdyby vy jste třeba tohle někdy viděli, klidně zakřičet scam. Jeden z našich diváků nám poslal video, kde takhle oslovil skořápkáře a začal křičet, že jsou to podvodníci v Berlíně u Checkpoint Charlie, kde mimochodem i na zemi mají nastříkaný cedule jako stop, tohle to nehrajte. A opět skořápkáři na něj byli ostřejší. Why can I record? Oh. Don't touch me, don't touch me. Don't touch me, don't touch me. Get the fuck out of here. Get the fuck out. Já nechci být takový ten týpek jako TikToker, který někdo říká, a kdybych tam byl já bych jim ukázal. Ale jo, kdybych tam byl já bych jim ukázal. You're a scammer. Takhle jsem třeba dneska ráno potkal dva ruličkáře. Počkáme na policii tady, vy jste jim teď chtěli vyměnit peníze? Další skvělou interakci mezi skořápkářema natočil slovenský divák našeho pořadu, a to konkrétně v Berlíně. A myslím, že nejlepší moment je, kdy on ty skořápkáře točí, tím se to samozřejmě nelíbí, a začnou mu říkat, že to je jako privátní akce. Že to, že na té ulici okrádají lidi, takže to je jako privátní. Je to ilegální? Je to ilegální, ale nechci, nebo to privátní, soukromé, víš? Aha. Mně se vždycky líbí, jak ty podvodníci dokážou vymyslet fakt ten jako nejidiotičtější argument. Netočná, to je privátní akce. Mimochodem, všimněte si, a měla by to být jedna z věcí, která by vás měla odradit od takovýhle věci, vůbec hrát, je, co vlastně používají za ty propriety. Mají papírový bedny, mají nějakou podložku, sedějí na zemi nebo v takovém podřepu. A proč to dělají vlastně takhle? No, aby se rychle mohli zbalit a utíct, jakmile se objeví někde policajti. A je to vidět na tomhle z tom záběru, že vůbec jako začít tu hru trvá pár vteřin. Podložka na zem, tři skořápky a jedem. Skvělý záběr je tady ze školního výletu, kdy děcka ukazují paní učitelce skořápkáře a ona říká, jo, to znám z před 30 lety. Pane Čeko, to je ten skem. To je podvod. Skořápky. To bylo, když jsem byla v Lipsku před 30 rokama. A to je to, o čem tady hlavně mluvíme. Naši rodiče, vaši rodiče, vaši prarodiče tuhle tu hru 100% znají a nikdy by na ten podvod neskočili. A já se vrátím obloukem zpátky k TikTokerce Hance. Ta ho prostě neznala, proto na něj naletěla. A proto my děláme tuhle tu osvětu i skrz tebe, Hanku, doufám, že se nezlobíš. Díky moc, aby na to nikdo neskočil. Takže čím víc lidí bude o tomhle tom triku, chtěl jsem říct novým, ale starým, vědět, tím míň lidí do té pasti spadne. Jasně, oni přijdou s novým trikem, ale zároveň tím taky říkám, nezlobte se na lidi, kteří spadnou do pasti. Spíš těm lidem, pojďme pomoct. Tím spíš, když vy víte, že někde nějaká past je. Z profesního hlediska nás stále s Honzítem štve, že nemáme skořápkáře v Čechách, takže já doufám, že někdy přijedou na návštěvu. A pokud je uvidíte někde v Praze, tak nám zavolejte, jsme tam do minuty. A pokud je uvidíte na vašich zahraničních cestách, ať už na Malorce, v Benátkách, v Budapešti, v Berlíně, v Londýně, snad jsem vyjmenoval všechny místa, anebo Zakopané, tak to natočte to na šířku, nahrajte nám tam hezký vzkaz a pošlete to na známou adresu, která slouží pouze pro podvody, a je to podvůdky. @gmail.com To jsme byli my dva kluci z Prahy. Děkujeme této restauraci na Národní za azyl, že jsme se tady mohli trošku schovat před deštěm. Určitě si tady dejte třeba limonádu a uvidíme se zase za týden. Ahoj. A na závěr vás naučím anglické slovíčko týkající se tématu, a to je slovíčko impossible, což je nemožné. Impossible. Takže když někdo řekne it is impossible to win, je nemožné to vyhrát. Impossible. Přemýšlel jsem, jak se v češtině překládá mission impossible, a pak mi došlo, že to nepřekládají. Nemožná mise, nesplnitelná mise.